Dobrý den všem, vítám vás u dalších hovorů o ničem. A mám tu dalšího vzácného hosta, pana Milana Porteše. Dobrý den, Milane. Dobrý den, zdravím. Já všem řeknu, že my dva se vlastně neznáme. My jsme se setkali na LinkedInu jenom v rámci nějaké diskuze a mě to zaujalo, proto jsem vás pozval a má první otázka je jediná, která bude shodná s těmi ostatními hovory a to je, proč jste se rozhodl přijmout to pozvání k hovoru o ničem? No, protože jste mě oslovil. To je celé jednoduché. Spoustu lidí oslovím a ono do toho nejde. Ono se bojí, že to je o ničem. A druhá věc je, oni prostě se bojí. Bojí se na kameru, bojí se, že to nikdy nedělali. Prostě to není běžné hovořit o ničem. Prodávat běžné je, hovořit o ničem běžné není. Já hovořím o ničem moc rád a nebojím se, strach, to je to poslední, co bych měl. Já s těmi online nástroji běžně zacházím, takže to je pro mě naprosto komfortní zóna. Úplně, úplně. Zacházel jste s nimi i před covidem běžně? Před covidem vůbec, vůbec. A že to je zvláštní, Skype existuje už řadu let a my jsme ho vždycky užívali jako hračku. No, s tím Skypem možná někdy před 10-15 lety, pokud to dlouho existuje ta technologie, tak jsem to párkrát použil. Neměl jsem potřebu, protože nikoho nemám daleko v zahraničí. Většinou si telefonujeme. Byla to taková novinka, tenkrát ten Skype. A mě to pak obtěžovalo, že se pořád načítá při tom startu počítače, jak jsem to odinstaloval. A já mám rád všechno, aby mi to jako narušilo a nebralo čas. Takže do covidu v podstatě jsem to ani nepotřeboval. V tom případě, když ten covid to takhle výrazně změnil, tu vaši práci, protože to souvisí s prací, kterou děláte, vidíte, že to byla změna k pozitivnímu? To znamená to, že nemusíte už tolik cestovat na každou schůzku, můžeme se setkat i takhle? No, ono všechno špatné je vždycky něčemu dobré. Já pracuji jako pojišťovací makléř, dělám vlastně s jazykem, ještě mám je továrně, když se odbočím. A ty online technologie, to v pojišťovnách vůbec nefungovalo, nebyl zájem, nikdo to neřešil. A začal covid, uběhl půl roku, najednou všechno začalo fungovat a jako pojišťovnictví to posunulo minimálně o 10 let. Během půl roku, skok o 10 let, to bylo úplně jako neuvěřitelné. Takže v tomto, z ohledu těch technologií, a když má ten šéf, ten hlavní šéf, tu motivaci, aby to rozhýbal, to prostě funguje. To je vidět, že prostě občas, jak jsem říkal, ty špatné věci něčemu jsou dobré, že se nějaká technologie, nějaký ten část toho života výrazně pohne dopředu, i když ta jiná část je třeba nějak zabržděná, nebo je nepříjemná, nebo něco v tom smyslu. Takže ono to není negativní nebo pozitivní, vždycky je to, jak to mají ti Číňani, jak mají to Yin a Yang, tak to je v tom životě. No. Když zmiňujete Yin a Yang, samozřejmě to není koncept jenom čínský, ale i japonský. A ten náš hovor se malinko oddal, protože vy jste říkal, že v tom, když začínal ten Skype, tak byste nikoho v zahraničí neměl, ale teď máte. Máte syna v Japonsku, jestli se nepletu, studuje tam? Studuje na japonské, ne, na Osadské univerzitě studuje japonologii přímo a bude psat tu bakalářku o přímo sumu, o bojové umění sumo. Což je krásné, ten váš. Já musím říci, že sleduji ten online svět a musím říci, že ta vaše cesta, kterou jste absolvoval vlastně za synem s manželkou, byla fascinující. Velmi jednoduše reportována, ale takový tak velký ohlas už jsem dlouho u nikoho nezažil. No, já mám v tom i výcvik. v těchto jakoby, nebo zaprvé mě to baví a za druhé vím, jak na to. A za třetí, jak to prostě prožívám, tak to sdílím. Nejsem jiný v soukromí a jiný na veřejnosti, nebo neprezentuju se, jako nemám různé masky, jsem to pořád já. Akorát možná teď mám košily a v tom koncu jsem neměl, ale jinak je to vlastně pořád takové kontinuální. Takže
taková ta... A já jsem vždycky, když jsem viděl nějaký cestopis nebo něco takového, tak jsem si říkal, proč tam ti lidi nedávají jakoby to z toho místa, jak si žije, takové ty drobnosti, jestli jsou na těch ulicích u podkové koše, co se dá koupit a takové ty drobnosti, to mě vždycky zajímalo, tak jsem to použil. Vy jste zmiňoval, že pracujete v pojišťovnictví. Já vím, že to je pojišťovnictví průmyslu nebo průmyslových asi Hlavně, no, věcí. hlavně. A jak byste pojistil jako majitele restaurace? Tam vám přijde host, který sní, kolik že jste si to objednali s manželkou? 34 porcí? Jenom 13, jenom 13. 13, 13. Ale i tak to bylo velmi atypické. Myslíte si, že takováhle věc je pojistitelná? No, oni s tím v podstatě počítali, protože ta obrovská porce těch nudlí, to byla porce pro sumu bojovníka, jinak podle 10 běžných japonských strávníků. A ty tři masa k tomu, tam ta porce s těma třema masama, to byl takový bonus, to už ani ten asi bojovník sumo si objednává. A ono, i když to přepoštu jako na naše koruny, to stalo asi, nevím, 800-900 korun, že to není jako nějaké velké riziko. Jako oni se pojišťují třeba jednorazové akce, hole in one, když někdo trefí jamku na jeden úder, to je pojistitelné riziko, nebo se pojišťují filmové produkce nebo takové různé speciality, ale že by se pojistil nějaká restaurace, protože tam někdo toho moc sní. Jediné, co by bylo jako společné odpovědnosti ze školy, kdyby tam jako skolaboval a zemřel, že jako nějaká újma na zdraví nebo na životě. A to ještě by museli někdo po nich chtít a museli se to prokázat, že to souvisí s tím jejich jídlem. Jo? To je, jako k tomu slouží odpovědnost. Takže to je takové jako běžné pojištění, co děláme. No? Viděl jsem krásné záběry jeřábů na výškových budovách. Neviděl jsem tedy, a ono to v Japonsku úplně tak často není vidět jako v Číně, neviděl jsem fotografie bambusového lešení okolo obdobných budov, které v Číně jsou relativně běžné. Oni v Japonsku si zakládají na té bezpečnosti, to je až fascinující, jak jsou precizní, mají tu bezpečnost na prvním místě, jak jsem v tom svém oboru takový, jako jak mám ty oči toho pojišťovacího makléře, tak jsem si všiml, že mají u těch nových budov vlastně přímo, to se jmenuje suchovody, to jsou vlastně místa, kam si připojí hadice s požární vodou, vlastně tam pustí a on se hasí vlastně, to je všude všechno čisto, pořádek, všechno podle předpisů, jako naprosto neuvěřitelné, spousta lidí dbá o bezpečnost, každou stavbu někdo hlídá, při tom stavu je taková osoba, která říkám pracovně regulovčík, jak jsou na letišti takové ty osoby, jak mají ty tyče dvě, tam má jednu tyč a navádí, jsou velmi slušní, z hlediska toho, té jejich pracovní disciplíny, to je naprosto neuvěřitelné. Viděl jsem i, jak lezli po těch sloupech jako na elektřině. Měli všechny ty, úplně vzorně byli ustrojení, všichni měli ty úvazky na sobě, prostě dokonale. Náš jako člověk, co dělal bezpečnost práce, ten by byl úplně nadšený, jako jo, to je prostě úplně. Jak se vám líbila multifunkčnost měst, například Tokia a ostatních? My Že jsme vlastně tam byli neexistuje budova, která by měla jenom jednu funkci. Vždycky mají dvě, někdy tři, často a podobně. v Tokiu byl syn, on tam byl už loni v létě a my jsme byli teď v Osace, on nám plánoval různé výlety a bavili jsme se i o tom Tokiu a říkal, že tam jako nic tak extra zvláštního není, že to je jako hodně podobné. Já teď jako malinko odbočím od tématu, jinak jestli víte, jaký má vztah Tokio a Osaka mezi sebou. Tušíte, jaký mají mezi sebou vztah? Netuším. No, asi jako Praha a Brno. I v Japonsku existuje taková rivalita, co dělají v Tokiu vpravo, to v Osace dělají vlevo. A pro mě je to úplně neuvěřitelné, že ty vzorce se opakují v celém světě i na prostě zemi vycházejícího slunce něco jako mezi Prahou a Brnem, tak i mezi Osakou a Tokiem. Vychází to z toho, že vlastně Osaka byla dřív hlavní město a teď je hlavní město to Tokio. To jsem odbočil a vrátím se zpátky k té otázce. U těch budov, záleží, jaká je to budova. Když je to nějaká jako starší, tak je to většinou bydlení. Když je to novější budova, tak je tam, nebo ještě když se posunu tam, kam mi to dává smysl, tak třeba ještě zastaví na nějaké stanici metra.
na podzemní dráhy, tak tam nad tím jsou budovy a je to vlastně celé obchodní centrum. Má to několik pater, je tam spoustu různých obchodů, restaurací a obchodů se vším možným. Takže je to tak, oni to mají, oni šetří místem maximálně. Najít ubytování, aby tam člověk se cítil jako pohodlně, je docela výzva. A i když jste v davu, tak oni se nějak netlačí jako vysloveně jako zblízka. Takže budovy jsou multifunkční, jsou vysoké, jsou pěkné, zabezpečené a tak, no. Mě třeba, když jsem přiletěl do Tokia a bydlel jsem vlastně v centru Tokia, tak jsem přišel do pokoje někdy popoledni a v okně bylo to rudé japonské slunce. A já jsem si říkal, to je neuvěřitelný. Vůbec mě nenapadlo, že jsem v centru Tokia, že je poledne a tak dále. A tak jsem se nějak opláchl, odešel jsem ven. Za 3 hodiny jsem se vrátil a to slunce tam bylo pořád. A to mi připadlo už trošku divné. A Ano. oni to dotáhli až do té míry, že tam svítilo na to okno, svítila nějaká lampa vlastně, která vytvářela ten efekt toho rudého Aha. slunce. Což jsem se musel smát. A bylo tam něco, co vás, protože vy jste s tím Japonskem i díky synovi a i asi dřív a z toho, jak jsem aby tušil z té četby, tak to není jakoby úplně nové pro vás, ale bylo tam něco, co by vás vysloveně překvapilo, co jste nečekal? Nějaká drobnost, kterou jste třeba nezmínil? No, překvapilo. Už při příletu, když jste na letišti, jdete na toaletu, máte pocit, že jste v obýváku a vidíte, je to takový, takové to multifunkční super zařízení, co vás osprchuje ze všech stran a úhlů a ještě vám pomalu zahraje hudbu a až vám skoro poděkuje. Ta čistota, to je takové, jako já jsem o tom viděl. Já mám kamaráda, co vlastně i tento typ toho jako instaluje, prodává. A i tak mě to překvapilo, bylo to takové jako příjemné překvapení. Já jsem takový, jako považuji se za čistotného člověka a Japonci jsou ještě jako extrémně čistotní. To už ten první dojem, ta čistota, to je úplně neuvěřitelné. To mě ještě utvrdilo v tom, ta čistota, řekl bych, že se projevuje ze všech jako možných stran úhlů, čistota na ulici, mají ty záchody mají vlastně veřejně dostupné, čisté, high-tech v podstatě všude v těch městech, jenom někde jako v těch přírodních parcích, tam mají ty evropské záchody, takové ty klasické, do těch onsenů, do těch lázní, to je všechno úplně pro nás neuvěřitelný zážitek. Jediný rozdíl je, že u nás můžete jít do společné sauny, nebo společné nějaký takových těch wellness center, oni to mají oddělené na muže a na ženy. No, můžu říct potom. Takže ta čistota, že jsou až tak čistotní, to mě překvapilo. Tak. Mě tam po tom slunci mě překvapila ještě druhá věc. A to byla konvice, kterou jsem v tom hotelu zapnul, protože jsem říkal, konečně jsem v Japonsku, v zemi čaj, já miluju čaj. Ano. A zapnul jsem ji, naplnil jsem ji vodou, zapnul, umyl jsem se a nic. Tak jsem se Ano. ještě vybalil, pořád nic. A pak asi po 10 minutách, já jsem to neměřil, tak prostě se uvařil ten jeden šálek. Já jsem přišel druhý den do práce, do kanceláří, kde jsem vlastně měl i kolegy. A dával jsem to k dobru, oni se začali strašně smát. Ano. A já jsem říkal, já jsem v Japonsku a tady nefunguje rychlovarná konvice. Ona říkala, funguje, ale ty jsi měl pomalovarnou konvici. Protože Ano. kultura čaje vyžaduje, aby ne voda byla převařená za vteřinu, ale aby měla určitou... Tak to mě překvapilo. A přiznám se, do dneška si nevím. Vím, že existují pomalé hrnce v Čechách, ale přiznám se, nevím, jestli už sem někdo dováží pomalovarnou konvici. Já ji zrovna mám. Jo, máte ji? Úplně jako nezávisle na Japonsku. My jsme hledali konvici bez plastu, tak je Aha. keramická. Ona vaří jako pomalu dlouho. Já ráno vstanu, zapnu si konvici, zacvičím si jogu, mám takové svoje ranní rituály. Ona mě jako dechovarná mě vždycky z toho vytrhávala, tak ta pomalovarná jede jakoby se mnou. Já si v klidu docvičím, ona zrovna vře, zaliju si ten čaj, takže to mám i doma. Jako dokonce nezávisle na Japonsku, já mám rád takové to klidné tempo, takové to, aby člověk mohl se ponořit do sebe.
Ono to má i nevýhody pro mou manželku, protože když jsem připravoval snídaně já, to trvalo 2 hodiny, ona měla pořád hlad, tak si to připravuje ona, to já za 15 minut, ale 2 hodiny, že? Se to jako tak ponořím, takže o víkendu můžu, ale přes týden manželka. Takže nám pomohlo do máme doma dokonce. Co je fascinující, za tu informaci děkuju, pak si určitě nechám nazírat nějakou informaci, co to je zač, kde se to dá koupit, ale mě trošku nesedne vaše zaměstnání, které bych viděl, že trošku souvisí se stresem. No. A to, že vy vlastně máte rád pravý opak. Jak se vám to daří vybalancovat? No, ono je to o tom, když člověk ví přesně, co chce, tak to vybalancuje. Já tohoto dělám už 30 let a říkám klientům, že kdyby mě to nebavilo, no, měl bych s tím pracovat, už bych se musel 10krát zbláznit. A mám tady, já vlastně vlastním dvě společnosti, já jsem obchodník a mám na to tým lidí, jako můj nejbližší člověk je manželka, která mi dělá jednatelku, takže ona řeší takové ty věci, co mě úplně vyvádí z konceptu, nějaké hledání 5 korun a nějaké jako prostě účetní blbosti a kontroly a tyhle ty vlastně ten tlak té administrativy. A pak mám vedle 3 kolegyně, které perfektně zvládají ty úkoly ty jako běžné. A já dělám to, co mě nejvíc baví, takové ty speciální druhy pojištění, komunikuju s klienty, dělám dobrou náladu. No a pečuju hodně o sebe, to znamená, dám o to, abych se hodně jakoby opečovával, neboli ponořil se do těch, jako do té hloubky. Občas byl v klidu, já chodím, každý den jsem jakoby na tom čerstvém vzduchu jako celý, chodím často nohama do trávy, a používám tady tyhle ty vlastně techniky různé, takových těch v podstatě přírodních národů, abych byl v sobě. A to mi dává tu sílu, že potom udělám v krátkém čase obrovské množství práce a žiju si jako dobře, no, žiju si jako příjemně. Vy jste hovořil o tom, že se ponoříte do práce a teď mi v té souvislosti s tou vaší prací a tím, co se děje v Dubaji, tak jste mi úplně připomněl Dubaj. A Ano. Dubaj přece teď musí být noční můra pojišťovacích agentů, protože asi tam nikdo s tím úplně nepočítal, že by tam mohlo být takové množství vody v takové krátké době. Jo, já si myslím, já nemám o tom přesné informace, já si myslím, že tam vůbec riziko povodní záplavy pojištěné nemají, že tam to Já vlastně v podstatě předpokládám. nehrozí. Ona obdobná situace byla u nás v roce 97, byly ty velké povodně, rok 2002. 2001, pak 2002 2002. byla, to bylo v Praze potom, To no, byla ta stoletá, přesně tak. To se vidělo 97, kilometro. jo, 97 byla na Moravě, to ještě No, jako ano. pojišťovny pořád moc nevnímali, spáchal to na pojišťovnu Morava, pak v roce 2002 v té Praze. A pak se změnil přístup pojišťoven. No a kdybych byl v Dubaji a řekl bych někomu, pojistěte si tu budovu na riziko povodně a záplavy, tak by si říkal, člověče, vy jste spadl jako z vesmíru někde, proč? No a vidíte, to je to samo, jako pojišťujeme riziko vichřice, který obsahuje i ty tornáda, to všechno. U občanů je to pojištěné, když si pojistíte domeček jako občan, tak tam máte doplné částky, a když je to ve firmách, tak tam máme nějaké třeba 10% z částky, 15% a tak dále. A to se normálně limitovalo a teď to odneslo třeba celé stavby, takže když to riziko je vlastně o tom, že se to někdy může stát. A teď je všechno, teď se hodně věcí tak jakoby změnilo, měli jsme před pár dny letní počasí, teď se nám to vrátilo zase do té zemi. Dubaj prší, takže oni se ty modely jakoby trošku posunuli někam jinam. A má smysl se o to riziko starat. Já vždycky říkám těm lidem, když se pojistíte, tak můžete klidně spát a je velmi pravděpodobné, že se vám to vůbec nestane. Protože ono to souvisí s tou filozofií, protože když se člověk něčeho bojí a ještě má s tím spojené špatné pocity, jak se to vlastně přivolává, jo? To je vlastně, on si to přeje, když to vezmete v důsledku, jo? Já pokud se nepletu, existuje i typ pojištění jakoby pro firmy, který hovoří o růstu té společnosti, že bude dosahovat nějakých výsledků. Někde jsem něco takového zaslechl. Neptám se z důvodu, jestli vy ho nabízíte, ale ptám se z důvodu, myslíte si, že by mohlo podobné
podobné, jak to nazvat, podobné pojištění existovat, které by krylo nerůst, to znamená pravý opak růstu? Ono s tím obratem souvisí pojištění odpovědnosti za škodu. To je jedna věc. Tam to vlastně aktualizujeme. Podle toho obratu se upravuje vlastně jednak to pojistné, protože čím větší obrat, tím větší riziko, jako velmi jednoduše řečeno. A když firma neroste, klesá, tak s odpovědností to má levnější, je nižší riziko, protože je vlastně v klidu. A pak je pojištění odpovědnosti. To, o čem mluvíte, tak to je možná pojištění odpovědnosti členů orgánů společnosti, to znamená představenstvo v akciových společnostech nebo jednatel ve zročku. Majitelé si tyto orgány najmou, oni mají nějakým způsobem hospodařit řádně s tou společností. A když to neroste a mělo to růst, všichni ostatní vyrostli, tak oni můžou chtít odpovědnost vlastně za škodu uplatnit. Tak to je vlastně obdoba, jako jo. Tohle já jsem úplně nemyslel. Já spíše hovořím o tom, protože já v tento okamžik hovořím o tom, co já dělám. Já vlastně 11 let budu svět bez odpadu a plýtvání a dělám to tak, že učím společnosti a jednotlivce neplýtvat. Něco, co mi před těmi 11 lety řekli, že nejde. Dneska mám lidi ve 118 zemích, 7 vlád, respektive už 11 vlád integrovalo Industry 5.0 vlastně do strategického rozvoje země. A jeden z nástrojů, jak vlastně se stabilizovat, je nerůst. Protože ta příroda, a v tom Japonsku je to krásně a vidět na zelených zahradách, přesto, že tam je velký stres, tak zároveň je ten protiklad toho zenu vlastně, který je tam všude přítomný. A já považuji nerůst za zdravou věc, ne za jakoby za chybu to, že ano, když je někde nastaveno, že furt budu růst, tak je to chyba, ale to je z mého pohledu špatné nastavení, jak ekonomiky, tak ostatních a věcí, to je moc komplikované. Ale já bych řekl, že jakoby se na to podívat z toho pohledu, že to je něco zdravého, že já bych toho chtěl dosáhnout, ale musím se to naučit. Já se musím naučit nerůst. Teď jsem, krátce než jsme se spojili, tak jsem četl zajímavý článek ve Forbesu, kde psali o problémech společnosti Dr. Martens, což jsou ty pevné boty, punkové boty, takové ty Kanady vlastně a tak dále. Jejich problém je v tom, že jsou moc kvalitní. Že to jsou boty na celý život. A v tenhle okamžik vlastně to skončilo i vyhazovem ředitele. Úplně čerstvá věc teď prý. Protože on vlastně nedokázal najít jiný nástroj než prodej nových bot. Podle mého i výroba jenom nových aut je podle mě, to jsem říkal automobilkám, jako když jsem jim řekl po nějaké přednášce o Industry 5.0, oni říkají, tak co máme dělat, pane Reda? A má odpověď zněla, nevyrábějte jenom nová auta. To si samozřejmě klepali na hlavu a říkali, jste se zbláznili, je to náš obchodní model. Jsem říkal, počkejte, nechte mě domluvit. Co kdybyste místo toho, abyste vyráběli jenom nová auta, nabídli třeba mně nebo lidem, kteří jsou spokojení se svým existujícím vozem, ale už tolik nejezdí a stačila by jim ta elektrika, že jim to jejich auto předěláte na elektrické. To je otázka 4 až 8 hodin. Na lince 4 hodiny je bližší. To není komplikovaný proces. Obráceně ano, takhle ne. Ale byl to rok 2017 a nikdo si zatím na to netroufl. Ale kdo je loajálnější zákazník než ten, kterého již mám? Který je spokojený, který vždycky byl tím propagátorem té značky. Jo? Tak mně jde o to, jestli již existuje, nebo si myslíte, že by mohl existovat nástroj, který by tohle to jakoby pojistil, tu schopnost zdravě nerůst. Já vím, že já to nedokážu asi v té vaší souvislosti vysvětlit, jo? Ale Já chápu, co myslíte. Já to mám tak, že když mě něco zaujme, tak tím žiju. Takže my to máme doma tak, že jsme si pořídili zahrádku, když máme doma jakýkoliv odpad biologický, pokud to nejsou, když je to maso čerstvé, tak to snídejí jiné jako pes. Vlastně čerstvé maso a kosti. A že to uvařená kost, tak to je jediné asi, co vyhazujeme, jinak všechno ostatní. My máme bokoši, to je taky japonská technologie,
To je vlastně Tam. takové ty, že kam dáváte tu zeleninu a zbytky, vlastně ty rostliny, no vám to pěkně jako sfermentuje. Na zahradce máme vlastně ty, se to jmenuje, kompostéry, tak to pokoší i to, ty zbytky dávám do těch kompostérů, vyrábím si sám vlastní kompost a pěstuju si z toho. Takže když já třeba mám zahrádku, na zahradce mám, sousedi většinou to mají vysečené úplně jako do golfových trávníků. Já vždycky si před manželkou hájím aspoň část, aby byla taková ta divoká. A tam rostou pampelišky, rostou tam jitrocele, roste tam svízel a spousta bylinek. A já jsem na zahrádce, já si ty bylinky utrhám a my si to normálně doma jíme jako salát. Případně toho fermentujeme zase z Japonska odkaz ume ocet. Vy to víte, že ume ocet. Možná ostatní to nevidí, tak Japonci mají oblíbené umeboshi švestky. V Osace je přímo čtvrtě, se jmenuje Umeda, tam byly asi ty lány těch švestek. Ty umeboshi švestičky jsou vynikající na trávení a ten vedlejší produkt, takový ten nálev, je vlastně umeocet, ten se dá koupit normálně ve zdravých výživách, vypadá to jako griotka, ale je to takové jako docela slané a takové octovité, vlastně je to ocet. Takže my ty lističky, vlastně, co natrávám ve zahrádce, dám na tužičku toho umeocta, promícháme, a to je naprosto vynikající. Z těch pampelišek jim ty květy, jo, tak to je takové jako velmi, velmi jednoduché. Když si vezmu, já jsem někde komentoval někomu nějaké jako možnosti, jak jsou různé ty přivýdělky, dvě, tři zaměstnání, tak dále jsem říkal, že existuje ještě další alternativa, ta vlastní jakoby výroba těch dobrých potravin sám pro sebe. Tím člověk se vlastně nezapojí ekonomicky do toho cyklu, není vidět v té ekonomice, ale žije se mu mnohem líp, že? Ta zahrádka je relaxační, jestli vyzuju boty, jsem tam vlastně bez bot. Když je teplo, tak jsem akorát v tenkách, protože jsem tam sousedí. Kdyby sousedí, tak si ani ty tenky nevezmu. A člověk je takový nějaký spaný z toho přibylu a nabije se a vypěstuje si. Máme třeba řetchvičky, ty jsou úplně vynikající, to je naprosto jiná chuť než z obchodu. A jinak ten rozdíl mezi tím standardním je v tom, že to standardní je takové ostré, drsné, to je třeba i ta řetkvička, a ta vlastně je úplně jemná. Byl jsem, já teda alkohol teď nepiju téměř vůbec, byl jsem na ochutnávce rumu a ochutnávali jsme různé typy rumu a ten náš tuzemák, když to vlastně není pravý rum, jsme poznali podle toho, že byl úplně drsný, jako podle těch kvalitních, že? Takže já tím žiju jako těma ani ne úsporama, ale tím spojením s tou přírodou. Já jsem tak od malička na tu přírodu byl takový, my jsme bydleli jako kus od vesnice, já jsem měl hodně času, byl jsem hodně jako v té přírodě a od malička v tom žiju. A teď se ke mně přidala manželka a ona začala jezdit na takové ženské, jak to řekl, takové akce pro ženy vlastně. A tím, jak to absolvoval různé ty cykly těch akcí, tak už se ke mně přidala, už máme psa, máme zahrádku a žijeme si úplně nádherně. Ono je to štěstí o těch maličkostech, o těch drobnostech, o tom, že si člověk cítí příjemně. Samozřejmě příjemné sednout do letadla, zvátě si do Japonska, že to bez toho výdělku neuděláte. A je to dobré, aby to bylo tak nějak jako propojené. A když si člověk, zase jsem u těch druhých přání, když si člověk něco přeje, no, takže si to vlastně přeje, představit si to a má k tomu ten příjemný pocit. Pak to funguje. Tak je to jednoduché všechno, jo? Proč si myslíte, že se tak roztrhl vlastně ten vztah mezi člověkem a přírodou? Ve smyslu, za prvé člověk, za druhé vyvíjíme průmysl a tak dále. A vlastně jsme to celé roztrhli. My se uzavíráme a snažíme se být lepší než ta příroda, což ta příroda se jenom tiše směje, že jo? Vrátím se zpátky k tomu covidu. Tam vlastně se ukázalo vlastně takové to, jak lehké je nás uzavřít doma a zakazovat nám i dýchat. No a když je nějaký tlak, tak se vyvíjí protitlak. A protitlak jsou ty ženské kruhy, mužské kruhy, tady to jezení těch přírodních věcí. Já mám se z okna, tam mám smrky, ty smrkové výhonky, takové ty madé, jsem si mixoval, cvičím je do proteinu. A těch drobností dobro máte kolem sebe spoustu. A to je takový ten tlak toho odtržení, co jsem viděl i v tom Japonsku. Třeba, když jsme byli v tom centru, tak tam je v té Umedě je obchodní dům, jmenuje se to, je to vlastně větrný mlýn, jak se jmenuje, pomožte mi. Taková ta japonská,
Don Quixote. Jenom se jmenuje Don Quixote, má to asi 13 pater. Tam, když vejdete, tak tam hraje hudba z každé uličky úplně jiná. Máte tam papírenské zboží, potraviny, nevím co všechno. My jsme tam s manželkou prostě nevydrželi. Bychom vydrželi, jenom bych museli sluchátka s vlastní hudbou nějakou klidnou. Pak to postupuje nahoru, jsou tam různé typy her, bowling a nevím co všechno. A tohoto všechno, i to vysílání, takové ty negativní věci, to slouží to k tomu, aby vlastně ta většina lidí, která se nedokáže k sobě připojit, tak aby byla prostě ovládaná, byla ve strachu. Jinak existuje na to spoustu různých teorií. A my máme napsat to, myslím, Daniel Kahneman, tu knihu Myšlení rychlé a pomalé. On píše, že vlastně to myšlení pomalé, to je vlastně to myšlení, když máte klid, čas, prostor, ponoříte se do sebe a teď se zeptáte vlastně, jestli něco chcete nebo nechcete, máte to vlastně rozmyšlené. A pak je systém jedna, to je to, v čem žije většina populace vlastně pořád, to je takové to stresové jednání, je to takové to přehlcení vším možným. A to vlastně je o tom, že když providíte nějakou reklamu, jdete do obchodu a nemáte čas vůbec přemýšlet, tak si to vezmete, že jo. Takže je to, jednak je systém toho, jakoby, když to vezmu těch obrovských organizací, které se snaží ten systém úplně vydlovat, vysát a tam je vlastně neomezené plýtvání všemi jako zdroji, je to jenom přeměněné číslo a proti tomu stojí zase masa těch lidí, těch skutečných lidí. A zase ono to všechno spolupracuje, protože když bych chtěl žít naprosto přírodně, tak se můžu zbalit, odjet do amazonského pralesa, jít tam za Indiánama, ale jak já tam dlouho přežiju, zase na druhou stranu, že jo. Takže ono to jsou takové extrémy. A dá se žít jako teď tím covidem se otevřelo to obrovské množství toho protitlaku proti tomu, jakoby, když vezmu, já jsem žil v socialismu a to, co jsme prožívali, tak nám to připadalo normální. A když se to dívám teď s tím odstupem, tak si říkám, že jsme v tom mohli žít, že? My jsme to neviděli vůbec. Takže tak je to se vším. Má to nějaký vývoj a všechno souvisí se vším. Když jste zmínil ten obchodní dům, šli jste okolo heren pachinko? To bych neříkal. To bych neříkal. To byste slyšel. Protože tam Jo. místo mincí užívají kuličky ocelové. Aha. Otevřete dveře. A já celý život, já jsem začal svoji kariéru jako a dělník na Poldovce, to znamená v ocelárnách na Kladně. Ani největší továrna, kde jsem byl a že jsem jich navštívil opravdu hodně za svůj život, Ano. nevydávala takovýhle hluk. Jo. Neuvěřitelné. Neuvěřitelné. A tam chodí Japonci relaxovat, i manažeři po práci. Jo. Jako jsou schopni tam strávit celou noc a jít třeba do práce. Ale já se zeptám na jinou věc. A vy jste zmínil to odpojení se vlastně od systému, odejít třeba ten Amazon a tak dále. Ono Ano. se dá teoreticky odejít i do křivoklátských lesů, že jo? Jo, jasně. Ale já jsem naplánoval jen tak na poslední den v dubnu Mezinárodní den bez dat. Global Zero Day. Má to Ano. docela velkou odezvu. Jaký vliv by mělo na vás, kdybyste byl jeden den, a nemluvím o víkendu, je to úterý konkrétně, 30. dubna je teďko v úterý, kdybyste ten den strávil bez dat? Jak by se změnil ten váš jeden den? No, z hlediska práce bychom se zastavili úplně totálně, protože bychom nemohli dělat nic. A z hlediska jako mě, myslím, nic zvláštního nestalo. Prostě bych někam vyjel do přírody a dal bych psa ženu a šli bychom si povídat a nějak bychom to prožili. Ono to jde, že? A kdybyste to věděl v tento okamžik, že toho 30. to má tak být, byl Aha. byste ochoten tu firmu do toho uložit? To znamená vědět, všichni by věděli, že 30. bude bez dat a řekněme, sešívali by faktury nebo by prostě šli někam, ale anebo by prostě měli volno. Jak byste to řešil jako majitel společnosti, kdybyste se chtěl toho účastnit jako společnost? Děvčata by dostali volno a my taky a to by bylo celé, no. To není nic složitého, že jo. To rád slyším, protože mnoho lidí si myslí, že to nejde a ono je to tak snadné.
Vy jste to teď řekl, prostě, když to vím dopředu. Ono mnohem horší je, když se to stane a nikdo to nečeká. Vista Dubaj nebo blackout. V Jižní Africe je naprosto běžné, tam už si plánují vlastně, protože oni mají příděly elektřiny v průběhu dne. Takže tam si vlastně plánují svůj den, dle, včetně Ano. výrob a tak dále, dle toho, kdy oni mají přidělenou elektřinu. Říkali, že si na to museli zvykat, ale zvykli si. A vy jste zmínil ten socialismus. Já jsem ročník 71, takže jsem ho taky zažil 18 let. A já teda si ho nepamatuju, protože 15 let mám smazáno po nějakém zákroku a bílé hypnozy. Ale prostě jsme v tom žili. My jsme nevěděli, že jo. Ale teďko máte pravdu a mně se líbila ta vaše myšlenka, že ten COVID pomohl vlastně otevřít ty oči v mnoha případech, zpomalit. Fascinující, že v některých městech v Indii poprvé za život a viděli lidi třeba Himaláje. Jo, nikdy je nezažili z důvodu toho obrovského smogu. Takže si myslím, že to je zajímavá záležitost. Ještě než skončíme, už vám dorazily brýle? Ještě ne, jsou ještě na, jsou ještě na japonské stanici. Mám nové od kamaráda, má vynikající taky kolegyně, tak jsem navštívil, aby jen mi udělali skvělé brýle. A přesně vidím ještě malinko líp, než přes ty původní. A ono v tom, když se vrátím k tomu Japonsku zase zpátky, tak třeba ten Shinkansen, to je naprosto jako dokonalé v tom, že když jsem se zeptal ještě na začátku, co mě překvapilo, tak další věc, co mě překvapila, když už jsem z toho letiště vylezl, bylo to, že vlastně oni velmi hodně používají hotovost. My jsme prvních 20 minut hledali bankomat, abych vybral peníze. Mám několik vždycky bankovních karet, abych to měl pojišťovací makléř, že abych to měl pojištěné, abych měl prostě pokryté to riziko. To jsme zkoušeli různé banky a po 25 minutách zhruba jsme našli bankomat. Vybral jsem 90 tisíc jenů, nějakých 14,5 tisíc. A díky si nevím, koupit takovou tu kartičku na vstupy vlastně do těch MHDček, to znamená vlak, metro, Osakolu, cokoliv vás napadne, na to funguje asi po celém Japonsku, dobije se to ručně. Tak to byla jako další věc, co mě vlastně překvapilo. A teď jsem úplně utekl z toho, co jsem chtěl říct. Já jsem mě něco ptal ještě. S tím Shinkansenem nějak to souviselo, s tím, že vás Jo, já si... překvapilo ještě něco. Vy jste zmínil tu Jo, host a... jo, to jsou ty brýle. Shinkansen je jediný vlak, co zaplatíte vlastně kartou. A když si koupíte tu jízdenku, tak má i většinou s místenkou. Přijdete na to nádraží, ten vlak přijde přesně na vteřiny. Všude jsou tam takové ty zábrany před těma kolejama, protože teď máme duben, v Japonsku je největší sezóna těch sebevražených skoků, to je duben, kvůli tomu, že nabírají nové lidi do zaměstnání a pak o Vánocích, že je jim vlastně smutno. A když jsem přijel, my jsme nastoupili, rozjelo se to, ten pocit je takový jakoby naprosto hladký. Letadla, když startuje, tak to jakoby tlačí do sedaček tady vůbec. Jeli jsme do Hirošimy asi 300 km, asi hodinu 15. No a pak jsme vystupovali, já jsem usnul, vystupovali jsme a měl jsem pocit, že mi něco chybí. A on přesně za 2 minuty odjede ten vlak, přesně za 2 minuty. Nejc nečeká, až jsem potom zjistil po nějaké době, že ty bydle nemám, že jo. A oni, když to ti Japonci dají někomu, nebo to nejde personál toho Shinkansenu, oni většinou patrají, koho to je, pošlou to rychle zpátky. Ale tím, že to odnesli někdo na policii, tak to bylo prostě šílený administrativní Já proces. vás musím, Rozvítka. ač nerad, musím vás zastavit, protože máme poslední minutu. Aha, Už rychle. jenom 40 minut. Já vám moc krát děkuju, Milane, myslím si, že to bylo fascinující. Moc krát Děkuji. děkuju za sdílení. Doufám, že se nevidíme naposledy. K tomu, že jste pojišťovací makléř úspěšný, tak kromě jiného jste ode dneška o ničemos. Protože to je někdo, kdo absolvoval hovor o ničem. Takže já vám moc Děkuji. krát děkuju. Přeju krásný zbytek neděle. Ať u vás nesněží jako u nás dneska ráno v Plzni. Snižilo A trošku. věřím tomu, že budeme mít možnost se i setkat osobně a přeji nejenom vám, ale i ostatním krásný den bez odpadu a plýtvání ve všech jejich podobách, pevné zdraví a svobodu. Děkuju, mějte se krásně, rád jsem vás I viděl. Všechny děkuju, zdravím. krásný den, naschledanou. Naschledanou.